Strana 20, cvičení 4, přečteme si zadání. Doplňte magické čtverce. No tohle je spíš magický obdelník, no ale stejně. Magický čtverec, co to je? To je čtverec, kdy součty všech čísel v řádku, nebo sloupci, nebo úhlopříčce je stejný. Tak, teďka nejdřív musím ten součet zjistit. A tady vidím, že je plně zaplněn, obsazen všemi políčky jenom, jenom tahle ta uhlopříčka, takže 60 tisíc, 40 tisíc je 100 tisíc, 150 tisíc je ten součet, který musí dávat všechny řádky, sloupce i uhlopříčky. No a kde, kde můžu dál počítat? Tam, kde mám zaplněná dvě políčka, bych doplnil jedno. Takže 60 tisíc, 20 tisíc, to je 80 tisíc a do 150 je 70 tisíc. Tak a teďka můžu počítat dál tady, nebo tady, nebo tady. Já si vyberu tady. Tak to máme 70 tisíc, 50 tisíc je 120 tisíc a do 150 000 chybí 30 tisíc. Tak kde budu počítat? Počítat dál. Třeba tady 20 000 a 40 tisíc je 60 tisíc a do 150 000 chybí 90 tisíc. Teďka tady ten řádek 50 a 90, to je 140 tisíc a do 150 chybí 10 tisíc a teď to zkontroluji z několika stran. Tohle je 70 tisíc a do 100 tisíc chybí 80 tisíc a tady kontroluji 110 a 40 je 150, tadyhle to je 150 k tomu. To máme těch 150. Já si myslím, že jsem ten magický čtverec vyplnil. Dobře, no a teď si přerušte uh, video. No a zkuste te, uh, ten druhý, to Bčko. Tak máte? Tak, podíváme se na řešení. Nejdříve zkontroluji to svoje. No a tady by mě zajímalo, jaký byl ten součet. No, takže ten součet to máme 900, 16, takže dopočítávali jste stále do 2100. Ano? No a teď si zkontrolujte, jestli jste to doplnili dobře. Máme, baví, tak to zkusíme ještě tady. Takže ještě jednou přerušte video a dopočítejte tenhle ten magický čtverec. Tak a teďka jaký je součet? 8 tisíc plus 6 tisíc plus 16 tisíc, tak já to vemu trošku odzadu. 16 a 6 tisíc, to je 22 tisíc a 8 tisíc, 30 tisíc. Tohle by mě dalo moc práce, trošku. Tak, to byl součet 30 tisíc, no a potom tady jste začali, že jo? Jinde, nikde jinde se nedá dopočítávat dvě. To bych jenom odhadoval. Takže tohle bylo 20 tisíc a tady 10 tisíc. A jak jste počítali dál? Takhle a takhle, že jo? Tak, a to už se podíváme na to. Tady jste to dopočítali 12 tisíc, tady jste to dopočítali 4 tisíce a ještě jste to dopočítali takhle v těch dvou sloupečkách. Máte? Bezvadný. Ono teda doplnit je ten magický čtverec, to je hodně počítání. Takže jestli jste ho vypočítali správně, tak už umíte docela slušně pamětně počítat.